Zdar, jsem Andres a tohle video něco, abych vám řekl o sobě, čím bych začal. Tak, jmenuji se Andreas, jsem mi 24 let, věnuju se fitness a řeknu něco o své minulosti. Začal jsem cvičit 2015 ve fitku místku, kdy jsem začal dělat workout, za nás workout, to se to jmenuje ta pičovina kalistenika, myslím, jak se tam přitahuje za tu tyčku. Dělal jsem to asi 400 metrů tím směrem, tam někde, tam můžete věšet prádlo, takže jsme se tam přitahovali. Nebavilo mě to, přivedl mě k tomu můj dobrý kamarád tehdy z ulice. Jo, byli jsme 3, chodili jsme takhle cvičit na ty tyčky, v úzokách na hrazdy. Posléze kamarád si koupil činky a začal doma cvičit. A on byl o 4 roky starší, takže to tělo měl už prostě jinak vypracované všechno. A mě to motivovalo k tomu, abych se přiměl jít do toho posilovny. Do té doby jsem hrál fotbal, lituju toho, asi jo. Nehrajte fotbal, je to blbost. Jako pro zábavu pro malého kluka dobré, ale když chceš nějak vypadat, tak určitě ne. To, že vážíš 60 kg a máš vánočku, tak stejně prostě budeš pičus. Jako. Nikdy na to holku nezbalíš, pokud není 10. Jo. Tak jsem začal cvičit s činkama. Tady jsem byl odpůrce všech suplementací, normálně kamarád byl protein, říkám, že to je chemika, to já nechci prostě. V dnešní době to je jinak, to se vyjádřím asi někdy jindy. Každopádně, to jsem tady začal a od 15 do 19 jsem cvičil, respektive asi 20 let, s tím, že jsem od 2016 chodil do posilovny. Chodil jsem do posilovny tady ve Frýdku. Nebudu říkat název, nebudu dělat reklamu, nenávidím to fitko, když tam chodí, tak je ubožák. Fitko na hovno, hraje tam skurvené rádio, o víkendu zavřeno, ostatní svátky taky, prostě nepotřebuješ cvičit, že jo, protože stojí to za hovno. Většina lidí tam. Pár lidí je tam jako talentovaných, ale ty nebudu zmiňovat, protože by si zase někdy ego, že jsem mi řekl, že jsou dobří. Aspoň tady v tom, protože tady ve Frýdku v Ostravě a v okolí patří mezi jednu z lepších fitnessáků v uvozovkách, protože fitness není nic. A chodil jsem na soutěže, rok 2018-2019 jsem soutěžil, to bylo mistrovství Moravy a Slezska 2018. Ty vole, kde to bylo? V Bohumíně, jo, tam je sportovní hala, tak tam to bylo. Tam jsem se umístil bohužel až na 4. místě, s tím, kdy podiový rozhodčí při vyhlašování prvního šel za mnou s tou velkou trofejí, jsem mu říkal, hele, to vyhrál tam ten zmrt, malý, vážil asi o 20 kg méně než já, ale je to fyzik, takže to, že máš svaly v uvozovkách větší než ostatní, nikoho nezajímá, připadá symetricky. Pak jsem se účastnil mistrovství České republiky 2008 za Velké Bíteši. Tam už to bylo jinak, tam už byl jiný rozhodčí, tam jsem se umístil na 2. místě, tam jsem se stal vicemistrem České republiky. To bylo hodně super, strašný pocit, jsem měl motivace do budoucna prostě soutěžit, bylo to strašně super, nějaké kundy tam byly ve věku. A to mě motivovalo jakoby jít dál. Posléze jsem se našel přítelkyni, která mě taky motivovala, bylo to super. Začal jsem se zajímat i o jiné látky, než je protein a kreatin. Kreatin stojí za hovno, nedoporučuji. Takže jsem začal užívat jiné vitamíny a zúčastnil jsem se v 19 letech, kdy jsem vlastně měl první rok v juniorech, tak jsem šel na Grand Prix Brno a pak ještě na XT Fit Cup v Čelákovicích, myslím. Nemučku tak blízko se to vytáčí. Kdy jsem se účastnil v kategorii Men's Physique na 182 cm v mužích asi v 19 letech. Na XT Fit Cupu jsem skončil na 3. místě, kdy jsem se na body dělil s jedním klukem, který vypadal fakt dobře. Ten, co to vyhrál, absolutně posledně na profikartu. Takže jsem stál ve své době v Česku proti těm nejlepším fyzikům. Jsem za to doteď rád, bohužel jsme se na to všichni vysrali, k tomu se pak dostanu. A v Brně jsem skončil druhý. Druhý jsem skončil jak v juniorech, tak v mužích.
tam už byli junioři, tak jsem tam se závodil. A půl roku na to zhruba jsme se rozešli s tou přítelkyní bývalou a mě to poznamenalo takový psychicky, prostě podporovala mě všechno, jak v soutěžení, v jídle, ve fitku, tak jsem se na to vlastně vysral a to byl důvod, proč jsem vlastně skončil s fitness. To jsem skončil někdy k lednu 2020, takže stále v mých 19 letech jsem se na to vysral a až teďka jsem začal nějak 22. prosince 2023 cvičit znova, s tím, že vlastně jsem za ty 4 měsíce nabral asi 20 kg svalů. Nebojím se říct, že svalů, protože jsem vypadal fakt hrozně, je tam nějaká svalová paměť, samozřejmě to nebude na vajíčkách, jo, to zase nebudu lhát tady, ale já se cítím dobře, myslím, že se v tom vyznám, to, že nemám vlasy, bych úplně nespojoval s tím, že něco jsem bral nebo beru, spíš bych to spojoval s tím, že jsem zažil hodně stresující období, jak psychicky jsem byl jako dost špatně, tak pracovně a všechno, jedno s druhým, takže tomu bych dal spíš za vinu tohle, než různým věcem. Nebudu zmiňovat, co beru, neberu, to se nedělá, to ještě tak s někým osobně, asi, možná. A přivedlo mě to, abych se zúčastnil jarních soutěžích mistrovství Moravy a Slezska 2024, kdy jsem se ale nezúčastnil, protože jsem neměl úplně to zázemí, které jsem myslel, že mít budu. Jo, další rozchod s partnerkou, skvělá holka, takže něco jiného, nedopadlo to. Ale každý soutěžící, každý závodník, lépe řečeno, ví, že prostě potřebuje to zázemí. Potřebuje mít tu oporu, buď být úplně sám a mít zázemí, anebo mít tu partnerku, která ho podrží. Jo, když jsem já jezdil mezi Frýdkem, Prahou, do toho jsem řešil tady ty věci osobní, o kterých vám je hovno, nic vám to říkat nebudu, tak jsem se na to prostě vykašlal, protože jsem věděl, sám jsem věděl, že nemůžu udělat tu formu, s kterou bych chtěl přijít na tu soutěž. Tak jsem to posunul a pojedu až na nějaké pohárovky či kondiční soutěže na podzim 2024. Teďka je začátek, respektive půlka května, s tím, že většinou bývají třeba kolem 10. října, takže tam bych chtěl jít. Jo. Když řeknu své nějaké parametry, když jsem začal cvičit v tom prosinci, vážil jsem nějakých 84 až 86 kg. A teďka vlastně, říkám, ve třetině toho května aktuálně vážím nějakých 97-98 kg. Jo, ta forma je celkem slušná, silově jsem šel taky hodně nahoru. Teď si myslím, že mám o sobě tak maximálně 8% tuku v těle, většinou držím vodu, takže ani kardio moc nepojedu nějak, budu to jídlo furt držet. To jak jím, já jím většinou přes den jenom bílkoviny, jo, prostě dám vajíčka, k tomu si udělám nějaký čaj, většinou nebo vodu. Potom mám jenom maso nějakou zeleninu, po případě nějaké ovoce a většinou kolem té 4., 5. a pozdější hodiny už to jakoby prasím trochu, že si třeba to dám pizzu nebo si udělám maso, k tomu si fakt sním třeba celou tu tabulku čokolády, jo, takže to jsou moje sacharidy, myslím si, že mám 200 až 250 gramů sacharidů na den maximálně, při váze téměř 100 kg, jo. Takže když pak někdo řekne 18 letý, 17 letý kluk, ale mám 75 kg, žeru 340 gramů sacharidů, je to blbost, proč? Jo, prostě zvednout bílkoviny, mít těžší tréninky, chodit, mít nějaký režim, chodit dobře spát, ale ta forma prostě bude. Jo, takže sacharidy bych takhle řekl. Příprava na závody. Aktuálně v přípravě nejsem, s tím, že celkově to, jak cvičím, je svým způsobem jakoby celá příprava. Jo. Snažím se ty tréninky měnit co 2-3 měsíce. Právě teď jsem měl silovku, to jste mohli vidět na tom TikToku, na těch různých tréninkách, jak jsem dělal ty reels na Instagramu i na TikToku. Snažil jsem se prostě zvedat váhy. Teďka aktuálně samozřejmě nepoju tak striktně ty váhy, jak třeba pojedu na 70-80% té váhy, ale budu se snažit udělat takovou tu svalovou vytrvalost, jo, abych prostě to, co jsem zvedl třeba 8krát, kecnu tlaky na ramena, jo, tlakuju maximálně sérii 60-62 kg po 8, tak já si dám třeba 50 kg, ale budu se snažit tlakovat 15 až 25 opakování, jo, prostě aby tam fakt byla ta svalová vytrvalost. Tímhle chci dosáhnout toho, že budu pumpovat s těžkou váhou. Pro mě relativně těžkou, pro vás si myslím, že to nikdo z vás nezvedne,
když to řeknu blbě, nebo málo kdo z vás. Tady v okolí, jak říkám, upřímně nepotkávám lidi, kteří by zvedali na ramena a na prsa, tak jak já. Ano, jsem fyzik, na nohy těžce seru, občas se je zacvičím, aby to esteticky vypadalo, třeba když to zapózuju, ale není to moje dominantní partie, nechci mít velkou, chci mít prostě takovou symetrickou k tělu, protože všichni víme, o čem fyzik je, takže až tam pak přijdu, budu fotit nebo něco v tom stylu, tak prostě, aby když to zapózuju tu nohu, aby to vypadalo symetricky. Jo, nepotřebujete obrovské nohy. Samozřejmě láká mě to být obrovské nohy. Občas si říkám, ty vole, měl bych je cvičit, ale pak si jako sedu na to, nepotřebuju to. Jo, nebo cvičit, jako cvičit je víc, udělat nějaký objem. Každopádně napadlo mě to. Ale to by bylo až postupem času, pokud bych chtěl třeba do klasik fyzik, klasik kulturistika, anebo do kulturistiky. Což s mojí výškou a úponama není úplně reálné, abych ve svém věku se věnoval kulturistice. Jo, jsem prostě fyzik, mám široké ramena, úzký pás, hrudník taky celkem na pána ujde, takže asi jsem dobrý. Jo, ohledně závodů mistrovství Moravy a Slezska 2024, byl jsem se tam podívat, poznal jsem tam pár závodníků, s kterými jsem kdysi soutěžil, se pokecali dobře. Koukal jsem na svoji kategorii. V mojí kategorii byli 3 lidi. Jo. Ten, co skončil první, je taky z Ostravy, když proti němu nemám, vypadá dobře. Za mě neměl být úplně první, měl být druhý, protože to, co byl druhý, vypadal fakt dobře. Ale jsme v Česku, bohužel se nehodnotí ty svaly, jak prostě to, abys měl prostě břicho. Jo, fyzik v Česku, prostě kdo má nejvíc vyšlahané břicho a není úplná mrtka, jako svalově, tak vyhraje. Jo, to mě trochu mrzí, protože když se podívám na světovou úroveň soutěžících men's fyzik, pokud nepočítám úplnou Ameriku, no, jako ty mladé, jakoby extrémně, co tam váží 70 kg a jdou do toho, tak jako to ne. A když se na to podívám, ať už to je fakt jako profíci, anebo no, jinde, Rakousko, Polsko, no, samozřejmě Polsko a ta chemie, tam je to zase ničem jiným, ale prostě ti závodníci jsou obrovští, jo, tam jako, myslím, že půlka z nich, kdyby šla do kulturistiky, tak nebudou na tom úplně špatně, neříkám, že vyhrajou, to zase ne, ale nebudou na to úplně špatně, jo, ale jenom v Česku prostě vážíš 75 kg, 80, máš vyšlehané břicho, jo, tak vyhraješ. Nečte mi to jakoby úplně adekvátní, protože břicho je o dietě, ale k čemu mi to je, že já tam přijdu ze svých 100 kg, tam udělám 75 závodních, budu mít nažilované břicho tohle, ale přijdu o ramena, přijdu o hrudník, přijdu o ruce. Ruce mám stejně geneticky na hovno, takže to mi je jedno, ale snažím se. Takže to mi přijde jako hodně neadekvátní. Ten třetí, co tam byl na tom pódiu, tak ten tam vůbec nevěděl, co dělat. Jo, to nechápu. A co mě sere nejvíc je, to bylo od roku 2019, když jsem se na to vysral, na to soutěžení, tak to bylo, kdy byla finálová šestka, která postupovala na republiku. V dnešní době na republiku postoupí každý, kdo chce. Když se zúčastníš na Moravě nebo na Čechách, tak můžeš automaticky na republiku. To mi připadá jako sračka. Za prvé, stojíš proti lidem, dejme tomu, že bych vyhrál Moravu, jo? Byl bych první, druhý, je to jedno, jo? Prostě jsem v top 6. Proč bych znova se měl postavit vedle někoho, koho už jsem do prdele porazil, když za ten týden neudělá takovou změnu v té formě, aby mě porazil. Jo? Samozřejmě jsou jiní rozhodčí, může se stát, jo? Ale člověk, který skončí kurva 10, nemůže být první. Jo? To je prostě píčovina. A tohle mě jako sere asi úplně nejvíc, takže to bych zavedl zpátky. Jinak to už jsem se rozmluvil o něčem, co se jde jakoby mě, to je asi úplně jedno, to si nezměním. Dobré, pičo, můžeš to zkrátit. Chápu. Bolí mě ruce. Chápu, ryžou prostě prachy, čím víc závodníků, tím víc lidí zaplatí startové, tím víc mají prostě peněz. Ale i tak, kurva, dejte se dohromady, protože, když to řeknu na plnou hubu, my za tu přípravu, když nepočítám sypačku, dáme desítky tisíc, jo. Profíci už mají zase jiné závody, ale někteří přes 100 tisíc, 200 tisíc, jo, za chemii, další věci. Řekni mi, do prdele ty zaplatíš kecnu, moje přípravy vychází třeba, já nevím, odhadem 60-70 tisíc, jo, to je nějaké 4 měsíce, 3, dejme tomu. To je možná moc, ale dejme tomu, jo. Člověk investuje 70 tisíc, aby vyhrál zaprcaný protein, hej. Ty pičo, kde kurva jsme, vole, to mám kilo proteinu za 70 tisíc, vole,
Jo? Jako člověk kurva na 70 000 dře 2 měsíce s poměrným skurveným platem v Česku. A je to tam protein, ty pičo. Jo? Prostě ty vole, buď tu startovku dejte kurva, ať se neplatí vole 1500 startovny, dejte to za skoro 400. Jo? A OK, vyhraj protein, ať to máš za tu, ale ty vole ne, že prostě zaplatíš startovné 1500, ty pičo, dopravu vole bez noclehu, takže ty tam přijedeš, zaplatíš za nocleh kamo třeba 1500 ve dvojko, jo? Dejme tomu, jo, jsem tady z Ostravy, pojedu třeba Velká Bíteš, jo, zhruba nějakých, kolik to může být, je to za Brnem, dejme tomu 200 km, jo, 200 km, dejme tomu, že nafta zaplatíš třeba litr, jo, 800, jo, startovné 1500, vole 2300, nocleh dalších 1500, vole 4500, pičo, do toho připrava dalších 70 000, už jsi na 75 000, pičo, a vyhraješ protein, ty vole. Ej, ty vole, sračka, fakt jako totální sračka. A když už je takhle skurveně nastavené, tak jak si můžou dovolit, aby tam postoupili všichni? Proč na tu Moravu do píči budu chodit? Abych si tam vole postavil mezi ty stejné šmucky vole zase na republice? Sračka. Mě by třeba nedovolil ego, kdybych skončil poslední na Moravě, Jsem na to. tak mě by to nedovolilo prostě. Jo? To mě strašně vytáčí. Máš tady diváky, kámo. Super. Dar. Čau, čau. A tohle mě jako fakt jako sere. Jo? S tím, že Zdar. to asi člověk jakoby nezmění. To je jedna věc. Každopádně na podzim se těším hodně. Doufám, že to dopadne všechno, jak by mělo. Chtěl bych mít okolo 92, 3, možná až 95 kg závodní formy. To znamená, že teďka je květen, 5. měsíc, závody jsou zhruba 9. 10. měsíc, mám zhruba 5 měsíců na to, abych nabral teďka 97-98 kg. Za 5 měsíců, kdyby byl v objemu, naberu 4-5 kg, relativně nečistých svalů, jo, zase, že se nějaký debil toho chytne, prostě něco takového. A teoreticky by to mohlo vyjít, že těch 90-93 dám, pokud teda budu bez tuku. Jo, pokud tu stravu pojedu striktně jak teďka, jsem prostě nažilovaný, napruhovaný, mám vánočku, i když udám to vaše obracené vákuum vyprcané, tak to vánočku prostě tam mám, jo. Samozřejmě břicho je odjet, že to nevycvičíš, takže když mi napíše, jak mám udělat vánočku, tak tě kopnu do hlavy prostě, jo. Dobře, tak první otázka. No. Tady čtu z Instagramu. Je to, jaký byl důvod jako se vrátit znova na fitness scénu a natáčet na YouTube? Hele, je to jednoduché pro mě. Začal jsem se cítit komfortně, začal jsem se cítit dobře, po dlouhé době se cítím jako fakt dobře. Řekl jsem si, že by to chtělo něco dělat. Napadlo mě vrátit se k fotbalu, říkám, to je krok zpátky, už jsem toho nechal. Hlavně bych to asi ani neudýchal, nebavilo by mě to. K zápasení se vrátit úplně nemůžu, když jsem dělal odmala bojové sporty, protože mám několikrát utrženou šlachu, vás. Prostě mám utržený kotník s obou stran, už teďka to řekne, už mě je zima, ale celkem. Takže tohle, takže jeden špatný blok, špatný kop, zase to řešit o bedlách se mi pochodit nechce. A chtěl jsem něco dělat. A řekl jsem si, že když jsem právě cvičil, když jsem byl mladší a vyhrával jsem ty soutěže, v úvozovkách vyhrával, nikdy jsem bohužel nebyl úplně první, ale většinou právě na 2., 3., 4. místě, čili na bedně jsem byl. Respektive vždycky jsem byl na bedně, když nepočítám to 4. místo na té Moravě, a to byl omyl. To byla první soutěž, špatná barva, špatný posing. A vím o tom docela hodně, si myslím. Tak to byl důvod, proč jsem se k tomu vrátil a proč jsem i udělal takový velký comeback ohledně té formy zpátky. Protože prostě vím o tom a chtěl jsem se k tomu vrátit. A druhá otázka, proč jsem začal tvořit na YouTube? Z toho důvodu, že v dnešní době natáčí na YouTube každý druhý, který si myslí, že tomu fitness rozumí. Jo, já říkám, že si myslím, že tomu rozumím, zdůraznuju to slovo myslím, neříkám, jak to je, jo, to i v prvním videu jsem říkal, ten trénink je můj trénink, jo, dělám to podle sebe, ne abych se někomu líbil, nebo abych někomu úplně radil, samozřejmě pokud vám to pomůže, budu rád, ale taky mě nezajímá ta vaše odezva, jo, že tam řekneš, tam nezvedáš tolik lokty, říkám, zvedni tu činku, volá, zvedni tam ten loket, zkus to, fakt, jo, nebo něco v tom stylu. Dělám to pro sebe, dělám to jako trochu formu takového videodeníku. Chci, abych zaznamenával jako ten svůj progres.
A jak jinak by to bylo lepší než právě formou videí, jo. Ať už to bude strava, ať už to budou tréninky, ať už to budou maximálky, ať už to bude soutěž. A to soutěž se strašně těším, až vám to natočím, ať to dopadne, jak to dopadne, bude to fajn, myslím si, že to hodně dá lidem. A prostě forma takového videodeníku, za mě tohle. A abych se trochu nastral do ostatních lidí, tak je hodně mladých lidí právě, co si myslí, že tomu rozumí, nebo co dělají, že tomu rozumí, natáčí na YouTube. Nebo na TikTok, všichni tam dávají moudra, ty vole, jak půjdeme mi z boku a bacha na kapsu, ty pičo, a ví o tom hovno. Jo, člověk nemá zkušenosti s chemií, pomalu ani neví, co je protein, ani co jsou aminokyseliny, neví, jak se to rozkládá v tom těle, neví, co obsahuje vajíčko, ty vole, a bude mít lidi, jak vám kurva cvičit. Ne, vole, jo. Člověk, který nemá progres, ti v životě nic nemůže předat, jo. Tam dám fotku, nebo si mi tam už to dál, jak jsem vypadal já, kurva 4 měsíce zpátky. Teď tu máte to, jak vypadám teďka, jo. Sedím tu, uvolněný, v pohodě, ruka tam je, křečechy tam taky, ty vole, jo. Břicho, na vás seru, vám ukazovat nebudu, mi je chladno, už jsem říkal. Ne, samozřejmě břicho je fajn cvičit, nějaký core, prostě spevnit to, ale kurva, všimněte si, jak ta fitness scéna šla do píči. Jo, tedy jste prostě dřelo zvedali se váhy, co se dělá teďka. Že tam koupí, vole, nějaké masážní kolečko, vole, a jedeš tam nějaký hodinový stretching. Pičo, k čemu? Abys tam přišel a zvedl tam na bench 80 kg, ty vole. K čemu máš takový stretching, vole? Ty na tom stretchingu strávíš více času, kurva, než na tom tréninku do píči. Jo, takže pak se nedíví, že ten progres nemáte, vole. Jo, tak říkal, vole, Filip, vole, už kdysi, že jo, Gesnar, zase ho zdravím, ale zase ho budu brát do huby tím způsobem, protože ty pičo, cvičit a nebýt progrese, jak honit a neudělat se. Taky se na to vysereš posleze. Proto na to všichni serete. Všichni to chcete ojebat, všichni chcete všechno rychle a to prostě nefunguje takhle. Jo? Prostě všichni pumpujete, vole, to k hovnu. Ano, pumpuj, ale mi tam takovou chemii, na které to prostě jde pumpovat. Pokud to pumpuješ, vole, jsi čistý, je to k píči, ten sval prostě spálíš. Spálíš ho a budeš v prdeli, vole. Neporosteš nikdy v životě. Jo, takže tohle asi k břichu. A hlavně prostě, abych to shodil ty ostatní, co si myslí, tomu rozumí. Někoho bych si vzal do huby, ale nechci tady úplně špinit, takže... Já si myslím, že to video už je dlouhé a mohlo by se s nima rozloučit. Bo to bude trvat tak 20 minut, si myslím. To je jedno, to se sestříhá nějak, ale tam hodně zbytečných úryvků. Každopádně můžeš jít dál na další věc. Tak. Ta druhá otázka teda zní, jak často trénuješ a jak vypadá tvůj rest day? Jak často trénuju? Respektive jak často chodím do fitka, když to takhle přeložím. Ty pičo, no, často. Jako, ne úplně každý den, ale podle toho, jak se cítím. Jo, většinou 2, 3 plus 1. To znamená, že 2 dny cvičím, nebo 3 a 1 den volna. Jo, jaký split jezdím, to vám to říkat nebudu, záleží to, jak říkám, podle toho, jak se cítím. Zasahuje můj rest day. Rest day pro mě znamená to, že si zvednu kalorický příjem. Takže dám tam trochu víc cukru, víc to zprasím. Právě, že třeba jsem s partnerkou doma, takže že dám si tu pizzu, kterou úplně zbožňuju, nebo burger, takže pokud chcete dovést burger nebo pizzu, tak kurva napište mi, vole, chci všechno. Instagram zde. Jo, s tím, že teda tohle a ještě když mám rest day, tak rád chodím právě na procházky. Ne do kopce, nenávidím kopce, vole, a takže to ne, ale rád se chodím procházet třeba okolo vody, to je takový relax, dáš si sluchátka nebo s kamarády, s partnerkou a jdeš se projít. Teď jsme byli právě třeba v Polsku na těch malých divách s partnerkou, takže to bylo jako hodně krásné. Nebo chodím do sauny. Jo, někdo řekne, sauna není úplně adekvátní k rest day, ale prcám tě do huby. Pro mě prostě je, já tam vypnu jak fyzicky, tak psychicky, prostě tam odpočinu, většinou tam chodím s kamarády. Jo, co taky cvičí, takže o tom pokecáme. Jo, takže tohle jinak jsem milovník vodních dýmek, takže ať už mám rest day nebo normálně tréninkový den, tak stejně si tu dýmku minimálně jednu denně dám. S tím, že když si ji nedám, tak mi něco musí být. Já si budu nemocný, když si jako nedám dýmku. A i přesto jsem jako sexy většinou dám. Jo, v momentě, kdy skončíme tohle video, tak stejně jdu pro tebe, jako doma si udělám dýmku během toho, co budu stříhat tohle video. A že ho budu stříhat asi hodně dlouho, protože kameraman dělá píčoviny, točí veverky, vole, a takhle. Takže, Doslova. taky mě tu vytáčí trošku už, taky to. A tím pádem bych to takhle, no, většinou o tom rest day fakt jako vyloženě zvednu kalorický příjem, jsem s kamarády, s partnerkou, nějaké zážitky, nějaké výlety, něco takového asi, no.